Pojďme, pojďme! Vystup, Ramane, vystup, nenech ho otočit! Pojď s ním hrát, Martine! Ještě! Pryšťanej! Pojďte tam někdo! Vado. Dlouhý, Martine! Martine, když ty nemáš balón, sakra! To je nemožný úplně! Dobrý! Martine! Ježiši Kriste! Teď tam ten balón, finál! A běž, Franky, běž! Nemůže! Zakončí, Martine, to je ono! Je! Jdeme! To vyjde. Pomož si! Martine, dej to jsou přihrávky tohle. Pojď! Dej to do autu radši, do autu. Dobrý. Do bránu. To je ono, ale dohráváme, Toníku! To je balón pro tebe. Pojď. Dobře, Martin, výborně, dobře. Jdeme Toníku! Pojď! Toníku, dohraj to! Dobře, už Toníku, dohraj to! Dobře. Zaběhni si do strany! Pojď. Vláďo, ale nestůj! Kluci, stojíme! A počkej si, kam to přijde. Pojď. A pojďte ale, Dane, nestůj, pojď! Dane, pojď hrát! Dobře, Martin. Denisi, v klidu, překřiště se, to je ono. Denisi, protože Franta vyběh, tak ale on, protože on udělal, tak Franta vyběh, protože tam běhu na stará. Můžeme za něm dělat práci. Pojď tam. Tondo, posuň si to. To je ono, Toníko, hrej ale, dohrej to. A běž tam do, nekecej. Vystřel. Pojďte, do balánu, pojď! Martine, nenech ho zpracovat. Denisi, dej mu to. Tondo do strany, tak jak to trénuje na terčíky. A zakončíme, kluci, to ale.